Boris Polevoj, příběh opravdového člověka, část šestá, kapitola devatenáctá. Vrátil se na své letiště ve chvíli nejrušnějšího provozu. Po celý den tam nebyl chvilky oddechu, obvyklý zjev onoho válečného jara. Hukot strojů neutuchal ani na chvíli. Jednu letku, která přistála, aby nabrala benzín, vystřídala ve vzduchu i hned druhá, třetí. Všichni, od letců až po řidiče systémových vozů a skladníky vydávající benzín, dnes už sotva stáli na nohou. Náčelník štábu ztratil hlas a vyrážel už jen jakýsi sípavý pískot. Přesto, že na letišti bylo jako v úle a pracovalo se s největším vypětím, čekali všichni netrpělivě na merezieva. Ještě to není, volali piloti na mechaniky, překřikující řev motorů, ještě než dorovale, dorolovali ke krytům. Ještě nepřiletěl? Zajímali se benzínoví králové, když se cisternový vůz zastavil u zakopaných nádrží s benzínem. Všichni napínali uši. Neozývali se někde nad lesem známý hukot plukovního zdravotnického letounu. Když se Alexej zpamatoval na pružně se houpajících nosítkách, uviděl nad sebou hustý kruh známých tváří. Otevřel oči. V roučku to zašumělo a kdo si vykřikl hurá! U samých nosítek uviděl mladou, nehybnou, zdrženlivě se usmívající tvář velitele pluku a vedle něho široký, zarudlý a spocený obličej náčelníka štábu a dokonce baculaté bílé líce velitele letišního praporu, kterého Alexej nesnášel pro jeho obřadné chování a skoupost. Kolik známých tváří. Nosítka? No ty nesej dlouhá Jura. Pořád to zkouší ohlednout se dozadu, aby viděl na Alexeje a tak klopítá ta na každém kroku. Vedle něho běží rudovlasé děvče, četařka z meteorologické stanice, které Alexej říkal žertem meteorologická četařka a při každé příležitosti si ji dobíral vedle nosítek cupitá letec Kukuškin, nevysoký človíček s nepříjemným zlostným obličejem, kterého nemají v letce rádi pro jeho hašteřivost. Usmívá se ale také a snaží se držet krok s dlouhonovým jurou. Meresir si vzpomíná, že než odletěl, stropil si z Kukuškina před ostatními nemilosrdný žert a byl přesvědčen, že mu to ten nesnášenlivý chlapík nikdy neodpustí. A nyní, běží u jeho nosítek, opatrně je přidržuje a bez okolků odstrkuje lidi, aby ho uchránil před nárazy. Alexej nikdy netušil, že má tolik přátel. Vida. V nouzi je teprve pozná. Měl špatné svědomí před velitelem praporu, o jehož skrblictví vypravoval v divizi nesčísleně vtipů a anekdot, chtěl se omluvit Kukuškinovi a říci všem kamarádům, že Kukuškin vůbec není neruda a neslášenlivec. Alexej měl radostný pocit, že se po všech strastech vrátil teď konečně domů, kde ho mají všichni upřímně rádi. Odnášel ho opatrně přes pole k stříbřitému zdravotnickému letounu, ukrytému na pokraji holého březového lesíka. Bylo vidět, jak mechanikové už spouštějí vychladlý motor sanitáku a s pomocí gumového startovacího zařízení. Soudruhu majore, oslovil náhle Meresev velitele pluku a snažil se mluvit co možná hlasitě a bodře. Velitel se usmál, podle svého zvyku tichým, tajúplným úsměvem a sklonil se nad Alexejem. Soudruhu majore, dovolte mi, abych směl zůstat zde s vámi, abych nemusil do Moskvy. Velitel strhl z hlavy kuklu, aby lépe slyšel. <kly> Nechci do Moskvy. Chci zůstat zde u zdravotnického praporu. Major stáhl kožešinovou rukavici, nahmatal pod pokrývkou Alexejovou ruku a stiskl ji. Blázinku. Vy se musíte léčit důkladně, jak se patří. Alexej zavrtěl hlavou. Bylo mu zde dobře. Pocitoval blahodárný klid. Nic z toho, co prožil, už se nezdálo hrozné ani ta bolest v nohou. Co pak se? Zasýpal náčelník štábu. Prosím, abychom ho nechali zde, s námi, odpověděl velitel a opět se usmál. Jeho úsměv se však teď nezdál, taj úplně jako obvykle. Nýbrž zjihlí a smut. Hlupák, samá romantika, zářný příklad pro pioněřskou pravdu, Sípal zlostně náčelník štábu. Taková čest se mu dělá, posílají pro něho letoun až z Moskvy na rozkaz samého velitele armády a on dělá drahoty. Mersiv chtěl odpovědět, že není romantik, ale že je prostě přesvědčen, že tady, ve stanu zdravotnického praporu, kde už jednou ležel několik dní s lehkou zlomeninou po nezdařeném přistání na sestřeleném letounu, že se zde, kde je doma, uzdraví rychleji než v nejpohodlnější moskevské klinice. Chystal si jízlivá slova k odpovědi, ale už je nevyslovil. Ozval se táhle za úpění sirén. Tváře všech se rázem sousedili zvážnili. Major dal několik úsečných povelů a vojáci se začali rozbíhat jako mravenci. Jedni k letounům, skrytým na okraji lesa, druhý k zemliance velitelského stanoviště, jejíž kopeček čněl u kraje pole, jiní opět k automobilům schovaným v lesíku. Alexej uviděl na nebi šedou stopu rozvětvené rakety, ostře vykreslenou dýmem a pozvolna se rozplynující. Nálet, uvědomil si. Srdce se mu rozbušilo. Nozdry se chvíli a na celém svém zeslábném těle pocitoval vzrušující chlad, jako vždy ve chvíli nebezpečí. Lenočka, Jura a meteorologická četařka, kteří neměli žádný úkol v napjatém ruchu, jenž zavládl po bojovém poplachu na letišti, Chopili se nosítek a dali se do běhu k nejbližšímu okraji lesa. V rozčilení se marně snažili udržovat stejný krok. Alexej zasténal. Přešli do kroku. V dálce už horečně rachotila protiletadlová děla. Skrytů už vylézali letouny na startovací dráhu, uháněli po ní a v celých letkách vzlétali do vzduchu. Alexej už rozlišoval ve známém zvuku ruských motorů blížící se hukot, při němž se mu svaly samovolně stahovaly v klubka a napínali jako pera, a tento bezmocný člověk, připoutaný k nosítkům, měl najednou pocit, že sedí v kabině stíhačky řítící se na nepřítele, že je lovcem, jenž ucítil zvěř. Nositka neprošla úzkým vchodem ochraného kopu. Když starostlivý Jura chtěl z děvčaty sné straněného dolů na rukou, začal se Alexej prudce bránit, a žádal, aby nechali nosítka na okraji lesa ve stínu vysoké kořenaté břízy. Pod ní se stal svědkem událostí, které se před ním v příštích minutách blesku rychle rozvíjely jako v tíživém snu. Letcům se zřídka kdy stává, že pozorují vzdušný boj ze země. Meresjev, který od prvního dne války létal v bojovém letectvu, neviděl ještě nikdy letecký boj z dola. <kly> Byl zvyklý bleskové rychlosti leteckých soubojů. A teď hleděl s údivem na to, jak vzdušný boj vypadá z dola pomalý, jak v něm není nic různého, jak se líně pohybují tuponosí Išáčkové a jak nevinně se ozývá z hora třeských kulometů, připomínající tady dole mírné domácí zvuky. Tu, pokojné hrčení šicího stroje tu zas řezavý zvuk pomalu trhaného kalika. Dvanáct německých bombardérů obletělo letiště se strany a zmizelo v jasných paprscích vysokostojícího slunce. Odtud z kučeravých oblaků, planoucích v slunci až oči voleny, řinul se basový hukot motorů podobný bzučených roustů. Ještě vzteklej zaštěkala v lesíku protiletadlová děla. Obláčky výbuchů, podobné rozletujícím se seménkům pampelišky, rozplývaly se na obloze. Ale vidět nebylo nic. Jen tu a tam se zablízkla křídla stíhaček. Učení obrovských chroustů bylo stále častěji přerušováno úsečnými zvuky tráného kalika. Trrr, trrr, V slunečních paprsků zuřil boj. Neviditelný ze země a tak nepodobný tomu, co vidí účastník letecké bitvy nahoře. Z dola připadal Alexej tak bezvýznamný, že jej sledoval s naprostým klidem. Nepolekal se ani, když se zhora ozval pronikavý, skřípavý, neustále mohutnějící hvist a pumy, rychle zvětšující svůj objem, padaly dolů jedna za druhou jako černé kapky setřepané ze štětce. Zlehka vstyčil hlavu, aby se podíval kam dopadnou. V tu chvíli Alexeje nevýslovně překvapila meteorologická četařka. Děvče stálo popás v okopu a náhle, když svištění pům dosáhlo nejvyššího tónu, vyskočilo, vrhlo se k nosítkům a tělem, třesoucí se vzrušením a strachem, zakrylo Alexeje a přikryla, přitisklo ho k zemi. Na okamžik uviděl docela blízko, až u samých očí, její opálenou, ještě dětskou tvář s kyprými rty a tupým, loupajícím se nosíkem. Rozhl se výbuch. Někde v A hned za ním, už blíž, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, zaburácel, až se země otřásla a zaduněla a košatá koruna břízy, pod níž Alexej ležel, dopadla sviští z pomalu na zem s střepinou. Ještě jednou se mu myhla před očima bledá, růzou skřivená dívčí tvář. Nové krupobití pum otřáslo zemí. Nad letištěm s rachotem tryskali k nebi gejzíry výbuchů, jako by ze země vyskočila řada stromů, jež na okamžik rozestřeli své koruny a potom se v dunivém řmění rozpadaly na hrudky zmrzlé hlíny a zanechávali ve vzduchu hnědý, dusivý, po česneku páchnoucí dým. Když se kouř konečně rozplynul, bylo už kolem ticho. Ohlas vzdušného boje jsem zaléhal jen slabě, z dálky za lesem. Dívka už vyskočila. Její tváře, před chvílí ještě synale bledé, nyní temně zrudly, zarděla se až ke kořinkům vlasů a omluvala se Alexiovi se sklopěnýma očima. Nespůsobila se vám bolest, já hloupá, odpuste prosím vás. To je nějakých řečí, bručel Jura, kterému bylo hanba, že ne on ale tahle holka z meteorologické stanice ochránila kamaráda svým vlastním tělem. Nevedle se třásl prach z kombinézy, poškrábal se na zátilku a zachroutil hlavou, prohlížející si paprskovitý zlom sťaté břízy, který se rychle zaplavoval průzračnou mízou. Míza raněného stromu plynula třpitnými jiskrami, jak stékala po omšelé kůře a kapala na zem. Čistá, a čirá, jako slzy. Podívejte se, bří pláče, řekla Lenočka, která ani ve chvíli nebezpečí nestratila svůj šelmovský, udivený pohled. Však ty budeš taky plakat, ozval se zamračený Jura. No, jak konec představení, půjdem. Sanitáky je v pořádku. Neškrábl ho to? Jaro, zašeptal Meresiev a hleděl na zraněný kmen stromu, na průzračnou jiskřící se mízu, jež padala v hustých kapkách na zem a na tuponosou meteorologickou četařku v příliš velkém vojenském plášti. Děvče jež ani neznal podle jména. Když všichni tři, Jura vpředu a děvčata vzadu, zvedli nosítka kletou kolem dýmajících jam, do nich stékala rostála voda, díval se zvědavě na malou, pevnou ruku vysunutou z hrubé manžety pláště, která křečovitě třímala nosítka. Chlapík. A zdála se také jen obyčejným děvčetem. Tohoto výjimečného dne se měl stát Alexej svědkem ještě jedné události. Už byli blízko stříbrté, stříbritého letounu s Červeným křížem na, tlup, na křídlech a trupu, a již bylo vidět palubního mechanika, jak pokyvuje hlavou, obchází letoun a prohlíží, zda jej nezasáhla střepina nebo nepoškodila vzdušná vlna když se začali jeden za druhým snášet stíhači. Přiletali z dálky za lesem, klouzali hned dolů bez obvyklého kroužení, přistávali a okamžitě rolovali k okraji lesa ke svým krytům. Zakrátko nebe stichlo. Letiště se vypráznilo, v se zmrklo hučení motorů. Ale u velitelského let stanoviště stáli ještě vojáci. Zacláněli si dlaněmi oči a pohlíželi koblost. Devítka tu ještě není. Kukuškin někde uvázl, hlásil Jura. Alexej si připomněl drobnou, zlostnou tvář Kukuškinovu, která zachovávala vždy jakýsi štítivý výraz a vzpomněl si, jak právě tento Kukuškin dnes starostlivě chránil jeho nosítka. Snad se mu něco nepřihodilo. Tato myšlenka, již letci přivykli za horkých dnů, kdy jde do tuhého, otřásla nyní Alexejem, který byl úrazem vyloucen ze života letiště. V tom okamžiku se ozval na obloze rachot motoru. Jura radostně vyskočil. To je on, to je Kukuškin! U velitelského stanoviště nastal rozruch. Něco se stalo. Devítka nepřistávala. Letěla nad letištěm v širokém okruhu a když se ocitla Alexej nad hlavou, tu letec uviděl, že má uražený kus křídla a co horšího, že z trupu vysí jen jedna noha. Dvě červené rakety jedna za druhou prořízly vzduch. Kukuškin znovu přeletěl nad hlavami. Jeho letoun ledal kam dosednout jako pták kroužící nad popleněným hnízdem. Zakroužil už po třetí. Teď se skočí. Benzinu má na dně, táhne už posledního, zašeptal Jura. Dívaje se na hodinky. V případech, kdy bylo přistání vyloučeno, dovolovalo se letcům, aby se vznesli do výše a seskočili padákem. Tento rozkaz byl jistě už sdělen ze země také devítce, ale ta stále umíněně kroužila ve vzduchu. Vra se díval sídavě na letoun a hned zase na hodinky. Když se mu zdálo, že motor zmlkává, přidřepával k zemi a odvracel se. Snad nechce zachraňovat stroj. Skoč! Tak už skoč! myslel si každý, kdo tam stál. Z letiště vyrazila do vzduchu stíhačka, stíhačka s jedničkou na zádi a hned prvním okruhem se mistrně přitočila kraněné devítce. Podle klidného, vyrovnaného letu Alexej poznal, že ji řídí sám velitel pluku. V domnění, že Kukuškin má poškozené rádio nebo že ztratil vládu nad strojem, přiletěl k němu, zamával křídly a dal signál: dělej, co já. Pak zabočil stranou a stoupal. Nařídil Kukuškinovi, aby rovněž uhnul na stranu a seskočil. A právě v té chvíli však Kukuškin ubral plyn a chystal se přistát. Poraněný letom se zlomeným křídlem se přehnal Alexej přímo nad hlavou a blížil se rychle k zemi. Téměř nad samou zemí se prudce naklonil na bok, dopadl na zdravou nohu, běžel chvíli po jednom kole, zmírňoval rychlost a potom upadl na pravou stranu, zachytil se nepoškozeným křídlem o zem a průdce se otočil kolem své osy, až zvedl celá oblaka sněhu. V posledním okamžiku zmizel Alexejovi s očí. Když se usadil sněžný prach, bylo vidět, že stranou od poškozeného letounu, ležícího na boku, se něco černá na sněhu. A k té černé tečce se zbíhali lidé, a s divokým troubením se tam hnal plnou rychlostní sanitní automobil. Přistál. Zachránil letom. Kdo by to do něj byl, řekl. Kde pak se tomu jen naučil, myslel si Meresjev, ležící na nosítkách. A pocítil v té chvíli závis učí kamarádovi. I jemu se chtělo běžet, co nohy stačí tam, kde na sněhu ležel ten drobný, všem nesympatický človíček, který tak neočekávaně ukázal svou houževnatost, ukázal, jakým je mistrem. Leč Alexej tu ležel zavinutý v pokrývkách, přitisknut v plátu nosítek a přemáhal silnou bolest, která ho s novou prudkostí přepadla, jakmile pominulo nervové napětí. Všechny tyto události netrvaly déle než hodinu, ale bylo jich tak mnoho, že se v nich Alexej hned nevyznal. Teprve když jeho nosítka zapadla do závěsu v sanitním letounu a on se mimo děk dotkl pohledem meteorologické čitařky, pochopil, jak náleží obětavost děvčete. Bylo mu hamba, že doposud nezná ani její jméno. Souduško Četařko, pronesl tiše a vděčně se na ní podíval. V okotu zahřívajícího se motoru sota asi zasechla ta slova. Ale přistoupila k němu, a podala mu nevelký balíček. Soudru na tvrdíku? to jsou vaše dopisy. Schovávala jsem je. Věděla jsem, že jste živ a že se vrátíte. Dívka mu položila náruď tenký svazeček dopisu. Mezi nimi poznal třírohá psanička od matky s adresou psanou nejasným, stařeckým písmem a známé obálky podobné těm, jež stále nosil u sebe v náprsní kapse. Šecek se rozsářil, když je viděl a udělal pohyb, aby vyprostil ruku z pokrý. Děkuji, řekl přidušeným hlasem. A napište z nemocnice, jestli vám bude smutno, pište. Odpovím vám hned, ano, prosilo ho děvče. V rachotu zahřívaných motorů bylo slyšet vlasy. Boční otvor se otevřel a dovnitř vlezl lékař v bílém plášti přes uniformu. Jeden nemocný už je tady? Otázal se a pohled na Mersiva. Výborně, Neste sem toho druhého, hned poletíme. A co vy to děláte, madam? Pohlédl skrze zapocené brýle na meteorologickou čekořce tašku, která se schovávala Jurovi za zády. Prosím, okamžitě opust letom, hned poletíme. Hej, sem s těmi nosítky. Pište, budu čekat, uslyšel Alexej tichý šepot. Lékař s Jurou ukládali do letounu nosítka, na nich někdo tiše táhle sténal. Když je upevňovali do závěsu, sesunulo se na nich prostěradlo a Meresev uviděl Kukuškinovu tvář s křivenou bolestí. Doktor si zamnul ruce, podíval se po kabině a poplácal Mereseva po břiše. Znamenitě, výborně! Tak vidíte, mladý buži, budete mít společníka, aby vám nebylo cestou smutno. Co tomu říkáte? A teď už všichni ostatní ven. Ta Lorelai v hodnosti čitaře už mizela. Sláva bohu, tak ku předu. Vystrčil spěšně Juru. Dvízka zaklapla, letoun sebou trhl, hnul se, poskočil a potom už plavně a tiše plul ve svém živlu při rovnoměrném hrčení motorů. Lékař přidržuje se stěny, přistoupil k Meresivovi. Jak je vám? Ukažte puls. Zvědavě se zahleděl na Alexe a pokýval hlavou. Mm, ano, ano, silná nátura. O vašich dobrodružstvích vypravovanými přátelé docela neuvěřitelné věci. Prý nějaká historie jako od toho Jacka Londna. Usedl do křesla, zavrtěl sebou, aby se uvelevil pohodlněji a naraz, jako by celý změkl, zroutil se do sebe a usnul. Bylo vidět, jak je ten bledý, nemladý již muž k smrti unaven. Něco jako děkaladna, pomyslel si Meresev. A v paměti se mu vynořila vzdálená vzpomínka z dětství. Vyprávění o muži, který se vleče pustinou se zlomenou nohou a je sledován nemocným hladovým blkem. V kolébavém rytmickém hukounu motorů se začalo všechno rozplývat, ztrácet obrysy, mizet všedé mlze, a poslední, co se myhlo hlavou usínajícího Alexeje, byla podivná myšlenka, že už není válka, že nelétají pumy, že není nepřetržité mučivé trnoucí bolesti v nohou ani letou směřujícího k Moskvě a že to vše jsou jen příběhy z podivuhodné knížky, kterou četl kdysi v dětství ve vzdáleném rodném kamišinu. Část druhá. Kapitola první. Andrej Dechtěrenko a Lenočka nepřeháněli, když popisovali kamarádovi dokonalé zařízení moskevské nemocnice, kde byl na žádost velitelé armády umístěn Aleksej Meresjev i poručík Konstantin Kukuškin, který byl současně s ním dopraven do Moskvy. Před válkou to byla klinika ústavu, v němž známý sovětský vědec zkoušel nové metody rychlého ozdravění organismu po nemocech a zranění. Ústav měl starou tradici a světovou pověst. Když přišla válka, zřídil učinec na klinice svého ústavu nemocnici pro důstojníky. Jako dříve se zde dostávalo nemocným léčby všeho druhu, jaké jen znala moderní věda. Válka, jež zužila nedaleko hlavního města, dodávala tolik raněných, že museli v nemocnici postavit čtyřikrát více lůček. Všechny vedlejší místnosti, hovorny pro návštěvníky, čítárny a klubovny, místnosti pro personál a společné jídelny pro rekonvalescenty, to vše, tyto vše byly zastavěny lůžky. Vědec uvolnil pro raněné i svou osobní pracovnu sousedící z laboratoří a odstěhoval se s knihami a svými věcmi do malinké světničky bývalé strážnice a přesto museli stavět lůžka někdy i na chodbách. Uvnitř osunivě bílých zdí, určených už architektem, aby chránili velebné ticho chrámu lékařství, ozývalo se táhlé sténání, těžké vzdechy, chrápání spících a horečnaté blouznění těžce nemocný. Zdomácnil tu těžký dusný pachválky, zápach zakrvácených obrazů, zanícených ran, zaživa hníjícího lidského masa, jenž se nedal vypustit sebeusilovnějším větráním. Už dávno jsem postavili vedle pohodlných moderních postelí zhotovených podle profesorových nákresů obyčejná skládací polní lůžka. Nebylo ani dost nádobí. Vedle úhledného porcelánu se používalo i z prohýbaných hliníkových misek. Vysoká italská okna byla teď zatlučena překližkou neboť vzduchovou vlnou od blízkého zásahu byly v nich vyraženy všechny tabulky. Nedostávalo se vody. Často byl uzavírán plyn a nástroje se musely vyvářet na starých lihových vařičích. A raněných stále přibývalo. Přiváželi jich stále víc a více. V letounech, v automobilech i ve vlacích. Jak se na frontě stupňovala naše ofenzíva, rostl i příliv raněných. A přesto Všechen nemocniční personál, od šéfa, zasloužilého vědce a poslance Nejvyššího Sovětu, do poslední ošetřovatelky a šatnářky. Všichni ti unavení, často polohladoví lidé, vyčerpaní, ustavičně nevyspalí, zachovávali s fanatickou přesností pořádek a zvyklosti zavedené v ústavu. Ošetřovatelky, které mývaly služby dvě, ba i tři za směnu za sebou, využívali každé volné chvilky k úklidu, mytí a čištění. Sestry, pohublé a zestárlé, potáceli se únavou, ale přicházeli i nyní do služby v naškrobených pláštích a byly stejně úzkostlivé při výkonu lékařových nařízení. Lékaři, jako kdyby to bylo v míru, vytýkali každou skvrnku na ložním prádle, a čistým kapesníkem kontrolovali čistotu stěn, klik a zábrali na schodiští. Šéf kliniky, vysoký, červenolící, vousatý stařík s prosedivělou hřívou nad vysokým čelem, zuřivý hromovládce, obcházel dvakrát za den jako před válkou nemocniční sály. Opíral se o černou španělku, bohatě vykládanou stříbrem a objevoval se přesně v stanovené hodiny Provázen hejnem lékařů a asistentů Bílém, prohlížel diagnózy nově přibylých, účastnil se porad o těžkých případech. V oněch dnech válečného vypětí měl mnoho práce i mimo nemocnici, ale přece jen si vždy našel chvilku pro toto své milované děcko. zříkal se spánku a zkracoval si chvíle odpočinku. Když domlouval někomu z personálu pro nepořádek, dělal to vždy hlučně a vášnivě. A hned na místě přestupku a před pacienty. Prohlašoval vždycky, že konáli jeho klinika vzorně jako v míru svou práci v zatemněné, denně bombardované Moskvě. Je to jejich odpověď všem těm Hitlerům a Göringům, a on, že nechce slyšet žádné výbluvy na válečné nesnáze. Že Lenoši a Lajdáci se mohou klidit ke všem čertům. A že právě nyní, když je vše tak obtížné, musí se zachovávat na klinice zvlášť přísný pořádek. Sám přicházel na vizitu tak dochvilně, že ošetřovatelky nařizovaly podle jeho příchodu hodiny v sálech. Ani letecké poplachy neporušily přesnost tohoto muže. Snad právě to působilo, že personál dělal zázraky. A že za neuvěřitelně těžkých podmínek zachovával předválečný řád. Jednou při raní obchůdce narazil šéf kliniky, budeme mu říkat třeba Vasilij Vasiljevič, na dvě lůžka postavené u schodů ve třetím poschodí. Jaká pak je to tady výstava? Zahučel a vrhl na lékaře, jenž měl službu, takový pohled spod svého mohutného obočí, že se lékař, a byl to i starší, vysoký a trochu přihroblý muž, velmi důstojného zeření, napřímil jako školák, než odpověděl. Přivezli je teprve v noci. Jsou to letci. Tehle má zlomenění stehení kosti a pravé ruky. Nic zvláštního. Ale tenhle ukázal rukou na hrozně vechytlého muže neudžitého věku, který ležel nehybně se zavřenýma očima. S tím je zle. Má rozrcené nárty v obou sněd a k tomu je krajně vysílen. Polní lékař, který je doprovázel, píše, že prý se nemocný plazil se svýma rozdrcenýma nohama 18 dní lesem z německého týlu. Nevěřím tomu, je to zřejmě přehnáno. Vasil Vasiljevič neposlouchal, co vykládá lékař a nazvedl přikrývku na nemocné. Aleksej Meresev ležel s rukama s kříženíma na hrudi na těchto rukou potažených tmavou kůží, již se ostře odrážely od bílé košile a prostěradla, by bylo možno studovat stavbu kostí. Profesor pečlivě přikryl lece pokrývkou a neverle přerušil lékaře. A proč leží tady? Na chodbě už není místo. Vy sám? Jaké pak vy sám, vy sám? A co ve dva čtyřicíce? Ale to je přece plukovnický pokoj. Plukovnický! Vybuchl náhle profesor. Který osol to vymyslel? Plukovnický pokoj, takový nesmysl. Ale Vždyť bylo nařízeno rezervovat jej pro hrdiny Sovětského svazu. Hrdiny, hrdiny, uvědomte si, v téhle válce jsou všichni hrdinové. Co mi tady budete vykládat? Kdo je tady pánem? Komu se nelíbí moje příkazy, může se hned odtud klidit. Okamžitě je přeneste do dva a 40, To jsou nápady Blukovnický pokoj. Už byl na odchodu, provázen s tichlou družinou, ale... Náhle se obrátil, naklonil se nad Alexejem, položil mu na rameno svou opuchlou ruku sloupající se kůží, rozleptanou věčným mytím v dezinfekčních rostocích a zeptal se ho tiše. Je to pravda, že si lezl dvě neděle z německého týlu? Mám opravdu sněť? Otázal se místo odpovědi vysokým, vyhaslým hlasem Alexe. Profesor zavadil zlostným pohledem o svůj průvod stojících vedeřích, podíval se letci přímo do jeho velkých černých očí, v nich se chvěl smutek a strach a náhle pravil. Takové, jako si ty, je hřích klamat. Je to sněď. Ale nesmíš věšet Není na světě nevylečitelných nemocí. Právě tak, jako není zoufalých situací. Rozumíš? Tak je to. <hým> Stařík odcházel. Vysoký, hlučný a ještě od někud z dálky. Za skleněnými dveřmi se ozývalo jiso, jeho hlasité hromování. Zábavný strejda prohodil Alexej, který ho doprovázel unaveným pohledem. Blázen potrhlí a viděl jsi, jak se má k našinci? Známe je tyhle dobrácké lidičky, ozval se ze svého lůžka kukuškin s jízlivým Tak tedy máme tu čest dostat se do plukovnického pokoje. Sněď! pronesl tiše a opakoval si tesklivě. Sně. Kapitola druhá. Takzvaný plukovnický pokoj byl v prvním poschodí až na konci chodby. Okna směřovala na jich a na východ a proto se tu slunce potulovalo po celý den a stěhovalo se postupně z jednoho lůžka na druhé. Byla to poměrně nevelká světnice. Podle tmavých stop na parketách stávaly zde před válkou jenom dvě postele, dva noční stolky, a uprostřed kulatý stůl. Nyní tu byla postavena čtyři lůžka. Na jednom byl raněný všecek v odba, obvazech, podobný zavinutýmu novorozeněti. Ležel stále na zádech a upíral prázdný, nehybný pohled ke stropu. Na druhém lůžku, hned vedle Alexeje, <kly> ležel pohyblivý človíček s vrázčitou tváří starého vojáka s džobanou od Neštovic, se světlomkým tenkým knírkem, úslužný a hovorný. V nemocnici se lidé rychle seznamují. K večeru už Alexej věděl, že ten podobaný je ze Sibiře, předseda kolchozu, dobrý myslivec a na vojně vynikající odstřelovač a že je velmi zdatný odstřelovač. Válka pro něho začala slavnými boji pod Jelnou, jich se zúčastnil se svou sibiřskou divizí, které s ním sloužili také dva jeho synové a zeď. Od té doby složil už, jak říkal, na 70 Němců. Byl hrdinou Sovětského svazu. A když řekl své jméno, podíval se Alexen se zájmem na jeho nepatrnou postavičku. Jeho jméno bylo tehdy známo v celé armádě. Noviny o něm psali úvodníky. Všichni v nemocnici, sestry, lékaři i sám Vasilij Vasiljevič nazývali ho úctivě Štěpánem Ivanovičem. Čtvrtý obyvatel pokoje, ležící v obazech, neřekl o sobě za celý den ani slova. Ale Štěpán Ivanovič, který znal všecko na světě, vyprávěl Alekseji potichounku celého příběh. Raněný se jmenoval Georgi Gvozděv. Byl poručíkem tankového vojska a také hrdina Sovětského svazu. Do armády přišel přímo z tankového učiliště a bojoval hned od samotného počátku války. První boj začal ještě na hranici, kde si u Brest litevské pevnosti. Ve slavné tankové bitvě u Bělostoku přišel o tank. Přesedl i hned na druhý, jehož velitel byl mrtev, a se zbytky tankové divize kryl vojska ustupující k Minsku. V boji na Bugu ztratil druhý tank. Byl raněn, ale přesedl na třetí a po padlém veliteli převzal velení roty. Pak když se ještě s dvěma tanky náhle ocitl v nepřátelském týlu, utvořil s nimi kočující tankovou skupinu, s kterou se měsíc potuloval v hlubokém týlu nepřípadné přítele, přepadal německé trény a pochodové proudy. Pohoné hmoty, střelivo a náhradní součástky si opatřoval na místech nedávných bojů. V zelených roklinách podél hlavních silnic, v lesích a močálech stály spousty nehlídaných rozbitých tanků a automobilů nejrůznějších značek. Pokách pocházel od Dorogobuže. Když se dozvěděl ze zpráv sovětské informační kanceláře, které tankisté pravidelně chytali rádiem ve velitelském tanku, že se fronta přiblížila k jeho rodišti, nevydržel to a vydal se svojáky, jich zůstalo jen osm, lesnatým krajem k domovu. Naposled byl doma ve vesničce na břehu klikaté luční říčky, krátce před tím, než vypukla válka. Matka, vesnická učitelka, těžce onemocněla a otec, starý agronom, člen oblastního sovětu, zavolal tehdy syna domů. Gvozděv si vzpomínal na dřevěný přízemní domek u školy, na matku, droboučkou, pohublou, jak bezmocně ležel na staré pohodce, na ustraného otce v šantungovém kabáci starodávného střihu, jak pokašlával ulože nemocné a protahoval prošedlou bratku a na tři mladší sestry, děvčátka drobného růstu, tmavovlasá, velmi podobná matce. Vzpomínal na vesnickou felčarku ženu, štíhlou a modrookou, která ho tenkrát dovezla po voze až na stanici. Slibovali, že jí bude psát každý den. Když se teď kradl jako plachá zvěř po zdupaných polích, po vypálených, opuštěných běloruských vesnicích, obcházel města a vyhýbal se oživeným cestám, tesklivě se dohadoval, co asi uvidí v malém rodném domku, podařili se jeho rodině uprchnout, podařilo-li se jeho rodině uprchnout a co se s nimi stalo, jestliže zůstali. Co Gvozděv uviděl doma, bylo horší než nejchmurnější dohady. Nenalezl ani domek, ani svou rodinu, ani ženu, ani vesnici. Od jedné pomatené staženy, která si něco vařila na peci, stojící osaměle uprostřed černého spáleniště a neustále si přitom brumlala a přisedávala, dozvěděl se, že když se blížili Němci, bylo učitelce velmi zlé, a Agronom s děvčaty se nemohli odhodlat odvést ji do zázemí ani jí tu nechat samotnou. Němci se nějak dozvěděli, že ve Vsi zůstala rodina člena oblastního sovětu. Chytili je a ještě té noci pověsili všecky na bříze u domu a dům podpálili. Ženu, která šla k nejvyššímu německému důstojníkovi prosit za kvozivou rodinu, prý dlouho mučili. Co se tam událo, stařena nevěděla. Děvče ale vynesli na druhý den mrtvé zestavení, kde bydlil onen důstojník, a dva dny pak leželo její tělo nepohřbené u řeky. A vesnice schořila teprve před pěti dny. Němci ji vypálili za to, že jim v noci někdo založil oheň v kolchozní konírně, kde měli cisterny s benzínem. Stařena dovedla tankistu na spálení štěrodného domu k Staré Bříze. V dětství tam vysívala na silné větvi houpačka. Teď stála vříza ohořelá a na větvi usmrcené žárem se houpalo ve větru pět odříznutých oprát. Stařena drmolila modlitby a poskakujíc jako v tanci vedla k vozděva k řece a ukázala mu místo, kde leželo tehdy tělo děvčete. Jemu sliboval, že bude psát každý den, a nenapsal ani jedinkrát. Postál uprostřed šustící ostřice, pak se obrátil a dal se k lesu, kde na něho čekali jeho vojáci. Neřekl ani slovo. Neuronil ani sezu. Koncem června, když armáda generála Koněva zahájila ofenzivu západním směrem, probil se Grigory se svými vojáky německou frontou. V srpnu dostal nový tank, slavný T-34, a než přišla zima, měl už praporu pověst člověka, který se nebojí ani horoucího pekla. Vyprvovalo se o něm a také v novinách psali neuvěřitelné věci, které se však v skutku udály. Jednou na průzkumu projel v noci se svým tankem při největší rychlosti německým opevněním a šťastně se dostal přes minové pole. Prudkou palbou způsobil mezi Němci paniku, pronikl do městečka obsazeného nepřítelem, které bylo v půlkru sevřeno jednotkami rudé armády, vylekal okupanty na smrt a na druhém konci městečka vyrazil ke svým. Jindy zas, když bojoval s rychlou skupinou v německém týlu, přepadl z léčky nepřátelský trén a drtil pásy koně, vozy i německé vojáky. V zimě podnikl v čele nevelké tankové skupiny ústok na posá, útok na posádku opevněné vesnice Urževa, kde byl umístěn malý operační štáb nepřítele. Hned na kraji vesnice, kdy se tanky prodíraly obraným pásem, zasáhla jeho tank zápalná láhev. Čadivý, dusivý plamen obklopil tank, ale osádka bojovala dále. Jako obrovská pochodeň řídil se hořící tank v sí a střílel ze všech zbraní. Kličkoval před nepřítelem, pronásledoval a drtil pásy prchající německé vojáky. Gvozděv i osádka již sestavil z vojáků, kteří se s ním probíjeli s obklíčení, věděli, že se každou chvíli může vznítit nádrž nebo vybuchnout munice a oni všichni zahynou. Bylo to hotové peklo. Oděv na nich doutnal, dusili se kouřem, pálili se o rozhavenou ocel tanku, ale nevzdávali se. Těžký granát, který vybuchl pod pásy, převrátil tank a nad vzdušnou vlnou, snad vyhozeným sněhem a pískem, se oheň udusil. Gvozděva vytáhli z tanku strašlivě popáleného. Seděl ve věži vedle zabitého střelce, kterého vystřídal v boji.